někdo vyhrál. Co asi moc sekundy. Easy. Někdo vyhrál. Za 2,5 sekundy. No. To je dobré. Já to dávám za 3/4 sekundy. Tak je to, že to nenapsal. Ale jen tak. Vy jste divné, pane. Pane, pojďte si hrát. Nejdu, pane, já vás opustím. Tak jo, tak zatím čau. Já se pak podívám na tu resku ještě potom. Jo. Já nechci polevku. Čau, čau. Čau. Zdravím stream, čau tě. Tak to jsem myslel, že tady bude něco lepšího, a ono prdlo, Aris. Něco s pijánem. A on tady ten... Nemáš co dělat, co? Se nudíš, viď? To je mi jasný úplně. Olívka, no dobře. Teda děkuju. Tak, který je blbě? Tenhle je blbě. Selek, že nemám. Tak, tohle by bylo. No. Tady dělá to listí. Lahask.
Tak, nezlob mě. Začali tam hrát páni a dáme takové blbosti. Tak. Tohle, tohle. Tam je štěrk. Tak, teďka to ujelo. Takže hop. Dobrá, když chci něco jiného, tak mi to udělá něco jiného. This bullshit. To je jednou kopnu a mám to celý pryč. By bylo tady. A dál. To bylo. Krásu tady toho ještě je. Wow.
By mělo být to poslední, nestoj mi v tom. Turčky. Díky. Nebo jim kopnu. Ještě abych se tady nezabetlil, co? Musí předělat ještě. Tak dělej. Dva, tři. Tohle dřevo nemám teda. Ale no tak, už je zas moc. And
Když si náhodou nepropopal k sobě do skladu. What? Co vyhodit? Já nemám co vyhodit. Misky. Uj. Tak co je, vem to. Takže ty. No, dík. To je trt, jo. Co se dá dělat? Tady dobrý, tady dobrý. Tak. Věra. To by bylo. Tady to ještě chybí. Tady nic. Už nemám tohle dřevo. Trunku, tak co kecá. No fajn. Tak když použiju sekiru, tyhle, tak mi to doufám nevezmeš. Vždycko. Tohle sloup je pryč.